Zdar, vítám vás u sledování dalších Cool Games, u kterých jsem reálně přemýšlel nad tím, že natáhnu stopáž tak o nějakých 20 minut, abych řekl alespoň půlku z toho, co se tenhle týden stalo. Ale fajn, právě díky pečlivému výběru jste tady, takže jdeme na to. Možná jste to ani nepostřehli, ale v týdnu se uskutečnila speciální jarní konference Microsoftu, na které se mluvilo o Xboxu, exkluzivních hrách a všech podstatných věcech, které se točí kolem zábavní divize redmondské firmy. Vedle zveřejnění nových detailů ohledně Quantum Break, které vyjde vedle Xbox One také pro PC, a odhalení PC verze Forza Motorsport, však došlo na hodně zajímavý rozhovor s Philem Spencerem, který naznačil, že začal konzole vnímat spíše jako PC a adekvátně se tak v budoucnu postaví i k Xbox One. Podle jeho slov je možné, že se dočkáme hardwareových updateů, což je věc, pod kterou si můžeme představit spoustu věcí. Nikdo samozřejmě blíže nekomentoval, jestli nás čeká zkrácení životního cyklu, zda budou k dispozici hardwareové přídavky, anebo se na trhu souběžně objeví několik verzí konzolí. Už jenom fakt, že nad tím nejen Microsoft otevřeně přemýšlí, je ale signál, že se v konceptu klasických generací konzolí začíná něco měnit a po výkonnostní stránce ne zrovna lichotivá situace by se mohla zlepšit. Přiblížení výkonu k alespoň průměrným počítačům je v tomhle dynamickém období potřeba, no tak snad v Microsoftu, Sony i Nintendo vědí, co dělají. Další zpráva nebude příliš dlouhá, ale o to zásadnější. Pokud jste se totiž upínali k dubnovému datu vydání Uncharted 4, pak vám vývojáři z Naughty Dog kazí všechny plány. Hru totiž postihlo další zdržení a nově se dočkáme až 10. května. Co se týče důvodů, vývojáři vlastně ani nezastírají, že nestíhají plnit časové plány a vzhledem k tomu, jak důležitý pro ně čtvrtý díl je, nechtějí nechat nic náhodě. Jinými slovy, aby mohl být Uncharted 4 tou nejlepší hrou v sérii a možná i jednou z nejlepších her v historii, musí vývojáři využít všechen dostupný čas na maximum a možná ani to nebude stačit. Jako drobnou omluvu pak lidé z Naughty Dog nabízí otevřenou multiplayerovou betu Uncharted 4, která poběží tento víkend a zahrají si všichni. To znamená i ti z vás, kdo neplatíte členství v programu PlayStation Plus, tak hodně zábavy. Pokud bychom se vrátili v čase ještě o kousek hlouběji, narazili bychom na zprávu ohledně VR zařízení HTC Vive. V týdnu totiž konečně došlo na odhalení ceny a nutno přiznat, že nelichotivá situace kolem ceny Oculus Rift je v tuhle chvíli legrační vzpomínkou. HTC Vive, na jehož vývoji se podílí i společnost Valve, totiž bude v České republice dostupné za těžko uvěřitelných 23 000 korun a nepočítám do toho nutnost vlastnit dostatečně výkonný počítač. Cena se samozřejmě dostala pod palbu kritiky a sám za sebe vnímám snahu zaujmout masy mainstreamu, protože tohle je záměr všech, se zařízením za cenu mnohdy i převyšující měsíční příjem není zrovna moderní řešení. Připomíná mi to dobu, kdy bylo samotné hraní záležitostí vybraných jedinců a skromně doufám, že se na trhu objeví zařízení, které nastaví cenu rozumněji. Ano, respektuju, že se za prvních 10 minut prodalo v předobjednávkách 10 000 kusů HTC Vive, ale kdyby aspoň existovaly hmatatelné důvody, proč jakékoliv VR zařízení mít, měl bych větší pochopení. Tak uvidíme, co na to Sony se základnou více než 35 milionů majitelů PS4, ti by klidně mohli v případě dotované, ale o to nižší ceny, dominovat na trhu VR a uzurpovat si pro sebe tu největší porci koláče. Poslední zprávou zabrnkám na notu všem, kdo ještě nezanevřeli na Minecraft, a to ne ze snahy zaujmout naším pořadem kohokoliv, ale zkrátka proto, že se tenhle hranatý sandbox dočkal po roce a půl dalšího zásadního updateu. Momentálně běží hra ve verzi 1.9 a téměř vše je podřízeno soubojům. Pokud jste už Minecraft dlouho nehráli, pravděpodobně vás překvapí, že můžete vzít zbraně, respektive jakékoliv věci, do obou rukou, ovšem s tím omezením, že v levé můžete používat jenom ty věci, které aktivujete pravým tlačítkem myši. Do hry pak přibyla válečná sekera, vývojáři z Mojangu kompletně přepracovali soubojový systém, když přidali nutnost počítat s cooldownem při dalším a dalším švihu vybranou zbraní a zahrnuli hráče kupou dalšího obsahu. Ať už to budou šípy, které po zásahu označí nepřítele a po krátkou dobu ji můžete sledovat i přes zeď, nebo zcela nová lokace, do které se dostanete po zabití Ender Dragona, je toho opravdu hodně a budete překvapeni, kam se hra dokázala posunout. Závěrem je pak nutné zmínit také možnost využívat křídla, co by kluzák, pro rychlou cestu z vysokého kopce nebo plošiny. Minulý týden jste správně pochopili, že šavlozubák na tričku předpovídá recenzi Far Cry Primal a po týdnu vám ji konečně můžu nabídnout. Hned v úvodu bych rád podotknul, že se splnilo téměř všechno, co jsem o hře před vydáním říkal. Musím ale férově dodat, že jsem postupně změnil v mnoha ohledech názor na to, že je to a priori k neprospěchu celé věci. Předně, Far Cry Primal se odehrává v pravěku, kdybyste to náhodou ještě nevěděli, a to je samo o sobě velké plus. Ne, že by hry z tohoto období historie neexistovaly vůbec, ale v tak velkém měřítku a s tak zajímavým smyslem pro detail nevznikají každý den.
Ubisoft v tomto směru zcela jednoznačně sází na své lidské kapacity a je jen jedním z mála studií, které jsou schopné v tak krátkém časovém horizontu zpracovat něco tak pěkného a velkého. Graficky je radost se na hru dívat a ty drobné nedostatky, hrál jsem na Xboxu, rádi přehlednete díky perfektní barevné stylizaci. Možná nejde o realistické stvárnění tehdejší přírody, ale za mě dávám palec nahoru za originalitu a odhodlání dělat si věci po svém. Samozřejmě to ale bylo dosaženo díky možnosti rychle upravovat již připravené věci ze čtvrtého dílu, což se nakonec v tomto týdnu projevilo v plné nahotě při porovnání map s aktuální a předchozí hry. Prostor je takřka identický a i když vám zřejmě nebude připadat ani trochu povědomí, je to zkrátka fakt a způsob, jakým se v dnešní době dělají pokračování her. Zpátky ale k Primal konkrétně a konkrétně k příběhu, který zmiňuji jen proto, abyste od něj nic nečekali. Nemá hloubku, zápletka je prostinká a vedlejší postavy nepůsobí jako nikdo, o koho byste měli mít starost nebo ke komu chovali nějaký respekt. Jsou bohužel jen výplní několika ne zrovna šťastně zpracovaných momentů, díky kterým si Far Cry Primal rozhodně pamatovat nebudete. Jistě, vývojáři se snažili občas pomrknout na hráče předchozích dílů, připravit halucinogenní sekvence a další očekávané záležitosti, nicméně v prostoru pravěkého dílu to celé nějak nedává smysl. Co už ale smysl dává, a to od A do Z, je crafting. Netajím se tím, že jsem ho proklínal ve čtvrtém i třetím dílu. V pravěku ale zkrátka nemůžete zajít do obchodu a něco si koupit. Vážně mi nevadí vlastní hon za vytipovaným zvířetem, jen když na konci skutečně budete moci použít získaný artikl tím správným způsobem a k posílení schopností, respektive celého herního zážitku. Navíc vedle tvorby nástrojů pro vlastní použití budete obdobným způsobem pečovat také o obyvatelé vesnice a za vlídné chování k přátelům získáte na oplátku potřebné vědomosti k tomu, abyste mohli zvítězit ve finálním souboji o moc nad údolím Oros. A když už jsem nakousl boj, mám tu opět malou vítku. Nechápejte mě špatně, ale v pravěku se sice už bojovalo prvními zbraněmi, k ním později, ale očekával bych, že zkrátka dojde na intenzivnější boj o holý život tváří v tvář nepříteli z jiného kmene. Vlastně bych se ani nedivil, kdyby chtěli vývojáři použít něco ze systému Assassin's Creed. Výsledkem je ale převážně boj na dálku, ať už za použití luku nebo oštěpu. To jsou pravděpodobně dvě nejoblíbenější zbraně a i já jsem spoléhal v podstatě jenom na ně. Když už na boj zblízka došlo, nedostavilo se ani ono pokroucené krvavé uspokojení a celkově si odnáším spíš polovičatý dojem. No a pak tu jsou samozřejmě zvířata. O nich jsme už společně slyšeli hodně a je fakt, že sova, sloužící coby dalekohled a bombardér v jednom, působí pořád hrozně bizarně. Rovně se mi tolik nelíbí systém ochočování zvířat, který je až příliš zjednodušený a i když se musíte o své mazlíky starat tím, že je budete občas krmit, neměl jsem pocit, že bych s nimi byl doopravdy spojený. Jsou to jenom zbraně, přitom bych očekával, že v době, kdy člověk žil v tak úzkém spojení s přírodou, si jich tak nějak může víc vážit. Vlastní mechanismus ale tak špatný není a pokud jste měli rádi situace z předchozích dílů, kdy jste pomocí zvířat třeba odlákali pozornost a sami pak plenili vybrané vesnice, máte v Primal volné pole působnosti. Na některých zvířatech navíc můžete později i jezdit a garantuji vám, že v tomhle případě už přestanete používat fast travel. Kochat se touhle krásnou krajinou je totiž vážně skvělý zážitek. Doplním také o mechanismy stopování, případně stealth souboje. Jinými slovy, je toho opravdu hodně a pokud si budete hraní rozumně dávkovat, jako v mém případě po dobu nějakých 2 týdnů, nebudete mít zásadní problém. Jen prostě zapomeňte na to, že se dočkáte jakékoliv výrazné originality. Pokud po ní prahnete, Primal vás naopak nepěkně zklame a často si i zakroutíte hlavou, například nad vystřelovacím hákem, který prostě v pravěku nebyl. Celkově tedy hodnotím jako solidní nadprůměr, ale kvůli únavě materiálu a mamutímu přešlapování v příliš malé místnosti pro mě není 30 hodin strávených ve Far Cry Primal žádné velké terno. Tak snad nejste příliš naštvaní nebo zklamaní, že to s Primal v mých očích nedopadlo extra slavně. Pořád je to povedená hra a pokud si ji užíváte, nemám vůbec nic proti. Nezapomeňte si ale během víkendu pustit náš stream z Intel Extreme Masters v Katovicích. Budu tady já, komentátoři a celý víkend od rána do noci vás budeme bavit komentovanými zápasy a dalšími srandami, včetně soutěží. No a pak za týden zase na tomhle místě Cool Games.